GS. Jo, tak já používám. QGS. A jedno napětí máš tady, to je GS. GS. A tady máš UDS. Plus, jo. Červenou. A vlastně tím napětím tady dotáhneš ty minoritní nosiče z toho P-typu. Máš vodivý tento kanál. A horké elektrony máš, když máš to elektrické pole takto, gate source, a druhé takto, drain source, tak ten elektron potom vlastně se urychluje, když ho vezmeme třeba stadika, tak se urychlí tak, teď se stočí a po celé té délce toho kanálu letí, až to napere a se jde do tohoto, do drainu. No, tak nějak mezi drain a... Jo.